50letý muž přišel k nezletilým dívkám a snažil se s nimi navázat kontakt, o který neměly dívky zájem. Jeho komunikace se týkala sexuální oblasti a nabízel jim i finanční úplatu. Muže jsme vypátrali a zadrželi ještě ten týden. Ve zkráceném přípravném řízení jsme mu sdělili podezření ze spáchání trestného činu svádění k pohlavnímu styku.